Dobrý den, vítám vás na dnešní prohlídce bytu, který se nachází přímo v centru Prahy na Petrském náměstí. Blízko máte břeh Vltavy nebo obchodní centrum Palladium. Byt o dispozici 2+KK je po rekonstrukci, vhodný pro jednu osobu, nebo třeba na investici, nebo pro vaše obchodní přátele. Petrské náměstí je úžasná lokalita. V jeho okolí najdete spoustu příjemných kaváren nebo restaurací. Pojďme se na něj podívat.